Ahoj, zdravím vás. Jmenuji se Jarmila Větušková a tady mě najdete na kanálu YouTubeovém Jak přežít práci, na Facebooku, na mém profilu Jarmila Větušková nebo ve facebookové skupině Dámský salon pro duši a mysl. A vítám vás u úplně prvních otázek a odpovědí, kdy já se zaměřuji a řeším především tedy práci se stresem a s časem, jak zvládat stres, jak pracovat s časem. A mám tu dneska první 2 otázky, kterým se pověnujeme zhruba maximálně 10 minut. Tak pojďme do toho. Takže první otázka je od Olgy. Já tady přečtu jenom, jak se do stresu vůbec nedostat. Je to vůbec možné se nedostat do stresu a je to vůbec dobře se nedostávat do stresu? Tak za prvé je potřeba vědět, že stres je něco, co cítíme na svém těle a je to i nějaká obrana. Jo? Takže určitě všichni si vybavujete, že se vždycky říkalo o takových, jakoby ještě to, co se dělo, nebo co vůbec jako si táhneme od pravěku, že když nás mělo napadnout nějaké dravé zvíře, nebo prostě přepadnout vesnici naši nepřátelé, tak prostě ten stres, jakoby to, že buď uteč, nebo se někde schovej, tak to je něco, co nás vlastně varuje. Tělo nás varuje, pozor, přichází nebezpečí a něco udělej. Takže to, že existuje stres, je vlastně něco pozitivního, když my to tak možná nevnímáme. Ale ten stres vlastně nám říká, pozor, seš v nějaké nebezpečné situaci a dělej s tím něco. Takže jsou potom situace, kdy se nám to hodí, kdy například při řízení auta, při přecházení silnice, v momentě, kdy v noci jdeme někde lesem a kde může číhat potenciální nebezpečí, tak tam je vlastně ten stres, to, že najednou něco cítíme nepříjemně na těle, tak to nás varuje. A to tam má být. No jo, jenže v dnešní době žijeme v neskutečném schonu a valí se na nás z řad míst prostě plno podnětů a úkolů a my nevíme, co dřív. A nás to vlastně stresuje. Ale pozor, i to je vlastně dobrá známka. Je to známka toho, že my se máme trošku začít zastavovat a něco s tím dělat. A já ve své skupině mluvím hodně o tom, že je důležité při práci se stresem jedna vlastně hlavní, nebo začít úplně to první hlavní věcí, a to je propojit se svým tělem. Takže pojďme si to vyzkoušet na chviličku. Můžete si to udělat v sedě nebo i ve stoje, leže. Pojďme se tak zhruba 5krát nadechnout a vydechnout do svého podbříšku. Můžete si zavřít oči, nemusíte. Je to jednodušší, když si zavřete oči, tak lépe se svým tělem spojíte. A můžete si při tom nádechu a výdechu představovat nějakou třeba bílou nitku nebo bílej provázek, který jde do podbřišku a zase ho vydechujete. Takže to je vlastně úplný základ práce. Tím začínáme. Tím vždycky začínáme, pokud si potřebujeme zapracovat se stresem, je, že se prodýcháme. Nebo často se nám třeba může stát, já to znám také ze svého života, že ta situace tak neuvěřitelně stresová, že prostě přestáváte dýchat.
No a pak můžete říct, no jo, ale co prostě dělat? Já jsem úplně zapomněla dýchat. Ano, to se taky může stát. Mně se to taky stávalo a někdy se mi to taky stane, i když už méně a méně. No je to o tom praktikovat. Opravdu je třeba zkoušet si každý den ráno, než co jdu do práce, nebo než co jdu, spíš je to zajímavější třeba udělat před nějakou náročnou schůzkou, se prodýchat, jít do svého těla a propojit se se svým tělem a trošku se sklidnit. Pomáhá to na sklidnění. A když se totiž sklidníte se svým tělem, nebo když se sklidníte, tak se potom sklidní i ty lidi okolo vás. Takže tohle je první taková věc, možná i nápad, něco, co můžete začít dělat hned teď, sklidňovat se nebo prodýchávat se každé ráno nebo před nějakou důležitou náročnou schůzkou a zkoušet si to. Takže odpověď na Olgy otázku, ano, stresu se nejde úplně vyhnout, ale stres je něco, co nám ukazuje, že máme, nebo když toho stresu je hodně, tak je to něco, co je vlastně, co nám ukazuje, že bychom měli možná něco začít dělat jinak a pojďme hledat, co bychom mohli dělat jinak. A já tu připravuji zhruba do měsíce nebo do 2 webinář zdarma a potom nějaký další navazující online kurz, kde tady na ty věci budu dávat odpovědi, budu vám prostě říkat to, co pomohlo mně a mám pro vás připravenou jednu moc zajímavou metodu. Tak jo, tak pojďme na druhou otázku. Ta druhá otázka, vlastně tu otázku jsem dala schválně, nebyla úplně otázka, ale byla teda vznesená na mě, když jsem dělala nedávno rozhovor se svojí bývalou kolegyní a bavili jsme se o stresu a ona říká, no a já jsem, dejme tomu, že ji budeme říkat, jo? Říká, no a já jsem to už zkoušela s tím pracovat. Já jsem prostě měla já jsem zvykla, prostě když dostanu nebo nějaký naplánovaný úkoly na ten den, že všechny udělám, dřív nejdu domů. A já jsem si prostě řekla ten den, že to teda vyzkouším, že prostě chci být už v klidu, už chci jít domů, už ten úkol nemusím udělat, tak jsem se ho nechala na druhý den. A druhý den jsem přišla do práce a najednou ten úkol, i když den předtím nebyl důležitý nebo nespěchat, najednou se z toho stala priorita, musela jsem ho honem vyřídit, ale nakupily se mi další úkoly a vlastně ten den se stal tak stresující, že jsem prostě přestala stíhat a úplně skoro mě to úplně odrounalo. A já už prostě nechci do z těch věcí a prostě mě to ukázalo, že vůbec tady tou cestou nemám jít. Proč se to té Janě vlastně vůbec stalo? Je to o tom, že jak se říká, že máme určité zajeté koleje. Že my jsme se naučili dělat nějaké věci nějakým způsobem, protože kdysi nás to zachránilo, kdysi nám to pomohlo, ale teď nás to ničí. My tomu dáváme vlastně energii, my tady jedeme, můžeme to říkat třeba program, negativní program, který nás kdysi zachránil, teď nám bere energii, stahuje nás dolů, ničí nás a my nevíme, co s tím. No a chceme udělat ten krůček vedle. Chceme se vlastně vyšlapat tu novou cestičku, takže ten první den my po ní jdeme, vyšlapáváme, no jo, ale ono nám to hází klacky pod nohy, nebo nás to úplně sejme. A nedovolí nám to jít. No proč se to asi děje? No, funguje to něco jako parazit. Jo, protože ten parazit vlastně je přisátý k nějaké části našeho těla a my ho vyživujeme tím, že ho vlastně žijeme, že ho použijeme, že mu vlastně dáváme energii každý den. My ho každý den plníme těch
maximum úkolů a dřív nejdeme domů. No tak jemu to vyhovuje. Ale v momentě, kdy my chceme odemdat toho z toho těla, dát ho pryč, on se bude bránit vší silou a nepustí nás. Takže rada tady v tomto případě je nevzdávat to. Zkoušet ten nový postup znovu a znovu každý den. Říká se, že nějakých 21 dní je takový základ pro nový návyk a je to vlastně i základ pro vyšlapání té nové cestičky. Jo, kdy my najednou už nebudeme najíždět do té staré, nebo nepůjdeme automaticky do té staré, ale začne nás to odklánět vlastně na tu novou cestu. No tak jo, takže to byla odpověď na moji druhou otázku. A já budu ráda, když budete sledovat tady ten kanál, jak přežít práci. Já sem budu vždycky přinášet otázky nebo odpovědi na vaše otázky. Připravuji i rozhovory o tom, jak pracovat se stresem, s časem. A jak jsem říkala, sledujte mě buď tady na YouTube kanále, nebo na Facebooku Jarmila Vidušková, nebo ve facebookové skupině Dámský salon pro duši a mysl. Mějte se hezky, hezký den.